jsou tu nejmladší žáci Sobíšovice jednička a proti Mělnicko hlediště desítka. Takže Sobíšovice z prvního kola 98-12 a Mělnicko hlediště desítka 78-61. Jsou to ty nejmladší od 6 do 9 roku. Tak, Mělnicko to dotáhlo do cíle a je tam 76-44, což by v tuto chvilku stačilo na první místo, uvidíme, jestli budou praporky bílé. Rozpojujeme až na podkutelou cíle.